Pojďte si zasunout ten míček mezi otevřená kolena, navineme tělo na míč, jdeme až ten míčem až pod kolena. Stáhneme bříško, vytáhneme páteř krásně do dálky, prostor mezi ušima a ramenama je veliký, je tam vnitrobřišní tlak. Budeme teď krčit kolínka, zvedat pánev a sunout míček pod bříško, co možná nejvíc. Sedneme zadečkem na paty, schováme si hlavu, vystrčíme bodlinky. Výborně. Teď ještě zpátky budeme propínat kolínko. A odtlačujeme se od podložky, co možná nejvíc spadneme hrudní kostí na zem a naopak nohama, co možná nejvíš. Výborně. Pojďte do střední pozice. Tak. Chyby, které v tomto cviku děláte, je vyhrbení v bedrech, vyhrbení v hrudníku nebo naopak propadnutí. Je tam zapnutí té svaloviny na stehnech, na zadečku, takže jakmile nejsou nohy pevné, tak ten míč vás začne schazovat. Utíkáte v ramenu a v pánvi, anebo neudržíme výšku hlavy, ale ta hlava se začne jakoby pást, utíká dolů.